Hej, můžeme poprosit, pánové? Jdi do prdele. Pánové, já vám rozumím, my vám sem tady takhle vnikneme, otravujeme. Já jsem taky na výšce natíral koleje. Tak, úsměv. Hotovo, výborně. Tak díky, chlapi. Kolik za to máš, zmrde? Národní třída. Nový český film podle knihy Jaroslava Rudiše. V kinech od 26. září.